Jen Mladá fronta dnes má časopis k novinám každý den zdarma. Kupte si Mladou frontu dnes s časopisem Víkend v nové podobě. Témata z historie, vědy a přírody, dobrodružství, kriminalistiky, tradičně cestování a luštění. Případ Jack Rozparovač. Nová odhalení o nejzáhadnějším sériovém vrahovi. Příběh berlínské zdi, která padla před 25 lety a dramatické osudy jejich obětí. Časopis Víkend už zítra s Mladou frontou dnes v nové podobě jen za 18 korun. Mladá fronta dnes stojí za to číst každý den.